ze Slaného k dálnici D8 obousměrně v Ješíně. Vyhněte se. Nová zelená vlna, známe lepší cestu. Zelená vlna. Zavolejte Indy 800 12 20 12. Počasí. Bude skoro jasno až polojasno, na severovýchodě oblačno, večer se i jinde obloha zatáhne, na severu čekejte ojediněle déšť. Teploty vystoupí na 10 až 14 stupňů, na horách naměříme nejčastěji kolem 6, na Šumavě a v Krušných horách až 11 stupňů Celsia. Tolik zprávy, pokračuje odpolední radiožurnál, slovo má opět Petr Král. Český pokrový mák Vojtěch Růžička byl naším hostem v dopoledním radiožurnálu někdy v srpnu. Mluvili jsme o tom, co se stalo teď, a sice, že se účastní onoho velkého finále pokrové série, světové série, kde nakonec neovládl prvek náhody a skončil pátý. Přesto si odveze prémii ve výši 48 milionů korun. Radiožurnál blahopřeje, a pokud byste si ten rozhovor chtěli připomenout, podívejte se na portál zprávy.rozhlas.cz. Radiožurnál. Každý den s vámi.